prdele! No dobrá, tak dobrá. Kattlen, pinne, skakje, huset, veien. Zase pohodě za to přijede, že? Jak bude, to už nám řekne meteoroložka Dashcam. Počasí den bude větrný a očekáváme občasné sněžení nebo sněhové přehánky a to postupně. Co troubíš, pičo? Na koho troubíš? Nebo fofry, nebo tam je ten skórový beton? Přesně. Kurva, to bude umění, piče. No já ti nevím, synek, jako, ale... No už to tam nemáš, ne? One hour later. Ty bužerante, kurva. Další čurák. Rumůj vymrdaný.